Písničkáři z Bystřete, máme pro vás dobrou zprávu. I v roce 2023 se bude konat Zahrada písničkářů, neboli náš malý festival autorské tvorby. V Ostravě na Farské zahradě zahraje na začátku září před kamerami televize Noé 6 vybraných finalistů a jejich vystoupení, včetně rozhovoru, odvysíláme v rámci magazínu Mezi Pražci. Pravidla konkurzu, stejně jako představení poroty, případně profily loňských finalistů, najdete na webu www.zahradapisničkarů.cz. Píšeš vlastní písně a hraješ je? Pojď do toho, bude to stát za to.